Prostějov se poslední červnovou sobotu proměnil ve středověké město. Společně jsme se vrátili v čase až do roku 1390, kdy Jošt Moravský udělil Prostějovu privilegium výročního trhu a povýšil ho tím na město. My dneska slavíme 630 let od té doby, kdy přijel Jošt Moravský, králem římský, a kdy nám předal glejt, povýšení na město. Ať žije toto město, jehož sláva hvězd se bude dotýkat. Sláva městu, sláva Joštovi. Oslavy kulatého 630. výročí povýšení Prostějova na město se měly konat už minulý rok. Kvůli vládním opatřením proti šíření koronaviru se je ale nepodařilo uskutečnit. Jak jsme Hanáci takový pomalejší, tak to slavíme s ročním odstupem, protože nám vždycky dlouho všechno trvá. Bohužel minulý rok, kdy byly oslavy připraveny, se kvůli koronaviru oslavy nemohly konat, tudíž jsem velmi ráda, že se nám to podařilo alespoň letos. A oslavy jsou nesmírně nabité, najdeme tu spoustu stánků, je tu spousta nádherných kostýmů, dám v drahých robách a hlavně jsme se všichni samozřejmě těšili na Jošta Moravského. Cestou jsem potkával usměvavé hrající si děti, krásné ženy i chlapy silné jak bíky. Město máš krásné, purkmistře. Jak je vidět, Hana vzkvétala a věřím, že zkvéta ti bude dál. Přivádím šermíře, kejklíře, komedianty a krásné tanečnice. Bylo to zvláštní, protože my jsme pořád věřili, takže my jsme to neposouvali vždycky o celý rok, ale vždycky jsme to posunuli třeba o půl roku, pak jsme sledovali situaci, jak to bude vypadat, pak se to posunulo na březen, pak jsme to posunuli na květen, ale protože jsme viděli, že by to ještě nemuselo být, takže jsme řekli, že červen už by snad mohl vyjít a zaplať pánbu na to, vyšel ten červen. Myslím si, že je to krásný nejenom počasí, ale i to, že se to postupně rozvolňuje a můžeme se zde setkat a je vidět, že ty lidi jsou šťastní, že už se můžou potkat. Jako jsme za to rádi, protože tady bydlíme tolik roku, že od narození vlastně, a taky jsme nejmladší, že, a takže je úžasný. My jsme tady od začátku, všechno vypadá moc pěkně, průvod šikovný, škoda, že je menší účast, ale asi lidi mají ještě strach, ale myslíme si, že to vypadá na hezký den a večer. Pánové, děkuji. Na zdraví. Vaši, ano. Popřál jsem Prostějovanům krásné léto, aby si to dnes užili. Zároveň jsem ale musel zmínit to, že my dneska slavíme, ale nezapomínáme na to, co se stalo na Jižní Moravě a v nejbližší době poskytneme finanční pomoc postiženým obcím. Takže přeji všem krásné léto a pevné zdraví.